Já si myslím, že můžeme být spokojeni s tím, že jsme získali 2 body. Jako bylo tam určitě chyby v obraně a nepřistupování a tak, ale já jsem ráda, že jsme to zvládli a že jsme tady vyhráli a doma a už mám v hlavě teďka Švédsko, takže už se soustředím na to a předvést tam zase výkon, který nás posune někam dál. Já to řadím určitě nejvíc. Já jsem nikdy semifinále nehrála. Jsem ráda, že jsme to nejde popsat asi pocity nebo takto, takže je to úplně skvělé a myslím si, že většina holek to tak bude mít, že to je možná nejvíc v kariéře a budeme se snažit, aby jsme předvedli nějaký historický další úspěch. Je to úžasné, vlastně fakt jsem tady od začátku a jak to začínalo, tak mi asi ani nenapadlo, že bychom mohli takhle hnedka někde hrát nějaký semifinále Challenge Cupu, takže já jsem určitě ráda a je to obrovský úspěch pro klub a hlavně pro mladé holky, které tady jsou, tak si myslím, že je obrovská, obrovská zkušenost a věřím, že tak k tomu i přistoupíme a budeme stejně nahacované, ba, ne-li více, než jsme byli předtím, takže strašně moc na to těšíme a už ať to je. S každým se dá hrát, nebo já jsem zastánce toho, že s každým se dá hrát. A vlastně, co jsme zjišťovali, tak myslím, že 6 nebo 7 holek tam zůstalo z toho kádru, s kterým jsme hráli. Takže pár si pamatujeme, ale jako myslím si, že stejně bude záviset na nás, jak my to tam odehráme, jak my k tomu přistoupíme a je úplně jedno, kdo proti nám bude stát, takže ať je to her, ať je to kdokoliv potom další třeba, nebo takto, takže záleží na nás a půjdeme do toho na 100% a věřím, že tam uhráme dobrý výsledek. Co si pamatuju, tak vždycky jsme začínali doma a pak jsme jezdili ven, takže teďka se to fajně otočilo a vlastně jdeme ven a pak můžeme přijít domů a já si myslím, že si tady bude atmosféra, jako byla předtím, myslím si, že přijde víc diváků, takže je to výhoda, myslím si, že to je určitě velká výhoda a věřím, že ji zúročíme. Myslím, že rychlost určitě. To je severský styl a tak to budou určitě tvrdé a budou mít našlapanou obranu. A myslím si, že to, že bychom s ním mohli hrát vyrovnanou partii, když se všechno sejde, takže si myslím, že to bude v pohodě a bude to tam fajn. Hlavně si to tam užijeme a půjdeme do toho.